Správa uživatelů. Z hlavní stránky zamířím vlevo a kliknu na nastavení. Nyní nahoře přejedu do záložky uživatele. Možnost spravovat uživatele mají pouze administrátoři. O uživateli se zde dozvím jeho jméno, e-mail, oddělení, roli a status jeho účtu. Role jsou administrátor a editor. Speciální role je poté sám vlastník. Status může být aktivní, což znamená, že uživatel je stále součástí našeho systému, odebraný, když jsme tohoto uživatele odstranili, anebo neověřený, což znamená, že dostal pozvánku do systému, ale ještě neověřil svůj mail a nezaložil si účet. Údaje uživatele můžu buď upravit, anebo jej můžu smazat. Pojďme například upravit roli. Zmáčknu tlačítko Upravit a následně změním roli z administrátora na editora. Tuto změnu poté uložím. Pro přidání dalšího uživatele zmáčknu tlačítko Vytvořit nového uživatele. Zde zadám jeho e-mail, do jakého oddělení bude přidělen a jakou bude mít roli. Pomocí tlačítka Uložit potvrdím přidání tohoto uživatele. Tomu poté přijde mail a může se přidat.